Papež František slavnostně převzal insignie hlavy římskokatolické církve, rybářský prsten a pálium. Obřadu se zúčastnilo přes 130 zahraničních delegací. Ve svém inauguračním kázání papež připomněl svatého Josefa, vyzval k návratu ke kořenům víry a obnově církve. Lidé popleskem přivítali slova o pomoci chudým a také slova o naději, kterou víra poskytuje. Vy jste byl s tou vlajkou na náměstí svatého Petra hodně vidět, jak se vám to líbilo? No, líbilo se mi to moc, určitě to pro mě velký zážitek vidět takhle papeže z takovýho kousku, celkově to bylo úžasný. Odkud jste přijel? Z Vysočiny, z Pikárce, to je malá vesnička, jmenuji se Pepa, prože? Inaugurační mše papeže Františka skončila minutu před 11:30 a statisíce lidí doprovázejí do jejich domovů vatikánské zvony. Martin Dorazín, Radiožurnál Řím.